já vás... Čau lidi, já vás zdravím, mé jméno je Vajny a je tu se mnou Osmi, který to natáčí, Jamesik a taky Ender LP. Určitě všem, co mají kanál, dejte odběr a my bychom vám tady chtěli říct pár fakt, co se na našem novém kanále bude dít a vůbec, co budeme natáčet a tak dále. Takže Osmi, předávám ti slovo a vysvětli fakta. Děkuji. Takže... Ten mi tak nefunguje. Jo, funguje. Tady si chceme založit nový YouTube kanál, nevím, jak to pojmenujeme, ale zkrátka, tam mám prostě nějaké ty hry, třeba nejenom Minecraft, ale třeba Battlefield 3 a tedy. No prostě. Call of Duty, že... Jinak ode mě se ještě můžete určitě těšit na hry z Xbox 360, jelikož mám, ale nějak jsem jiný někde sehnat tu Evermedia Game Capture ID, High Definition, to je jedno, prostě neberte moji výslovnost vážně a občas malou píčoviny. Hele, štěr. No a takhle, do prdá, jsem se... ne, nebudeme mluvit prostě, musíme mluvit prostě. Jo no, co no, a jinak... Budeme natáčet z Minecraftu na našich 3 serverech, určitě ještě bude nějaký speciální díl, kde třeba budeme jenom my 4, kde budeme třeba hrát jenom survival a jinak máme 3 servery, jako ve vlastnictví, 2 jsou od SMS hostingu, jeden od Fakahedy, ten je pro 20 slotů na survival, myslím, je tam zapnutý PvPčko, není, je? Není, 8. Jo, je tam. Je tam zapnutý PvPčko, takže kdybyste se chtěli řezat s kamarádama, tak stačí se na něj připojit, IP vám dáme dolů. Tady to je survival, není tady zapnutý PvPčko, je to pro 10 slotů od SMS hostingu, takže kdykoliv, když si budete chtít zahrát poplivný survival, připojte se na tenhle. A novinka máme i Minecraft Tekit, můžete mě nechat někdo mluvit. Máme i Minecraft Tekit, který je v provozu, ale ještě se dořešou ty úkony kolem toho, pluginy a tak dále. A takhle to teda bude, všechny IPčka na servery vám dáme do popisu, měly by jet 24 hodin v týdnu, nebude v tom snad žádný problém. Takže kdykoliv se připojte a teď už koncově přidávám slovo 8. a ten už vám jen dořekne ty fakta a konec. Tak, určitě na tom kanále budeme natáčet teda já a i Viny a prostě určitě lajkujte, subscribeujte a takovýhle prostě tady ty základní věci, co máte dělat, když někdo prostě, no však víte. A teda jak říká Viny, tak přijďte si zahrát a prostě dáme to do popisku videa, ty IPny a takovýhle. No. Takže za náš tým Game se s váma loučíme. Vajny, 8, Jamesik a Ender. Takže rozlučte se. Nazdar. Ty pičo, štěrk. Krásný ukončení, ty.